Zdravím a vítám vás u mé semestrální práce. Já jsem Matěj a mým úkolem bylo přetvořit tohle postavený legový autíčko do životní velikosti. První technikou bylo udělat nějakou fotomontáž, na který by to vypadalo, že jsem tím autem přijel do školy, nebo že jsem si ho právě postavil a odjedu s ním třeba domů. Tak jsem se nechal nafotit a ve Photoshopu jsem to slepil celý dohromady. Veškerý proces jsem si nahrával v OBSku, takže se teďka můžeme podívat na kus zrychleného procesu. Další metodou bylo převést obrázek do vektorů, tak jsem si to hodil do Photoshopu a pak Inkscapeu, kde jsem to obtáhnul perem. Tak a teď ta pravá výzva, a to postavit to autíčko ve 3D v Blenderu a umístit ho do prostředí architektury, aby to vypadalo alespoň trochu realisticky. Takže jsem postupně začal modelovat všechny ty kostičky a nakonec skládat autíčko dohromady. Tady vidíte zrychlený proces postupných renderů v průběhu mé práce. A poté jsem si řekl, že když už je to autíčko postavený z Lega, nemůže být přeci tak těžký postavit rovnou celou budovu architektury z Lega. No, trochu jsem se zmýlil, ale prostě jsem s pomocí Geometry Nodes vystavil náměstí budovy architektury. Tam jsem měl největší problém s tím, aby to vypadalo tak, že to je ve správném poměru vůči realitě. Takže jsem byl nucen zaimplementovat i interiéry a nějaký sníh, aby to na člověka působilo jako jedna velká budova a ne jako nějaký doma postavený model z Lega. Tak a to je všechno. Já vám děkuji za pozornost.